lidi, já jsem Rostě a vítám vás u 3. dílu z Minecraftu. Ale jsem tady sám, ale jsem tady s Lukem. Čau Luky. Čus. A s Barčou. Čau Barčo. Čus. A jdeme hrát Minecraft, co jste poznali a jdeme těžit. A po 5 minutách bude hrát tady Luky. Jo? Jo. Vždycky se budeme střídat, že je 5 minut. A každý 5 minut. No, prostě každý 5 minut. No. Ale já ne. Ne, ty ne. Ligová jmenuji se. Hej. Jo, vlastně, já jsem tady. Hej. Jo, To jsem nevěděl. jo, protože já jsem... Ne. Jo, ty tady máš vybudovaný tajný vchod. To není tajný chod. Tak běž dolů. Ne. Vidíte. Tak. Jestli byste mě psali, proč natáčím s Lukem, tak to je proto, že jsme se tak dohodli. Hráli jsme venku hokej, tak jsme se nějak dohodli, No. že já jsem nějak dohodl, že by mohl jít k nám a zahrát si Minecraft. A jeho rodiče to dovolili a on šel sem a dneska se ukáže, kdo je lepší. Asi to budu já. Určitě. Já to neumím, takže to já nemůžu být. Takže... Včera jsem poprvé zjistil, že se vyhazuje kvéčkem. Vidíte, jaký to je frajer? Prostě větší frajer nemůže být. Ne. To jsem si teda vybral. Takže. Tohle je první kniha naší. Varu neděl. Barčo, nedělej kraviny. Já nevím, co říkat, co bych řeknul, Suky. Hele, zlato. No, zlato, tam máš. Já vím. Si připadeš jako zlatokop. To jo, ano. To se připadám, no. Já mám spíš radši diamanty, Já taky, já ji právě hledám. protože diamanty jsou Já se hledám. víc vydržej. Já nesnáším šťák. Tak. Už 3 minuty. Šťák? Šeby? Ne. Ukážu vám způsob. Ne. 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 Čau. Čau. Je to. Běž dolů, jestli chceš varu. Tak jo. Ale musím se... A řekněte, kdy už bude hrát. Jo? Ti řeknu, že bude hrát za minutu. Já ti řeknu, že bude hrát za minutu. No. A jestli v Luky bude mít víc lajků, ne prostě budete mi psát, že je lepší Luky, tak já ho někdy pozvu, každý si vytvoří nový svět a každý bude hrát 10 minut a kdo bude mít lepší to, tak lepší prostě to, třeba železo už mít, tak prostě rozhodne, kdo je lepší. Máme ještě chvilku. Tam torčičku. Já jsem neřekla, že natáčíme. To nedělají kraviny. Takže pojď, Luky. Okay. Tak už se přemístí Luky. Tak pojď, Luky, uvidí se, to je lepší. Tady to je. Tak hraj. Dobrý, jo.
Ježišmarja. Teď To už mata. někdy tu trošku. Ty tam máš ruky s rouníčkou. Maria, to já furt vyhazuju ten krumpáč. Želízko, počkej. Ne, bar. Želízko. No, já. Dělej ten způsob jako já. Neberu. Není tam nic vidět. Dvojka. Ježišmarja. No, ne. Co nedělej. Hele, ruky. Radši tam půjdu já, jo. Ahoj. Ty bys tam skončil blbě jako Romča, jo, kam? Ty bys tam skončil blbě. Takže teďka tam jdu já. No tak jo. Dia! No, Dia. Pojď. Au! On mě zlomil palec! Já si vysypla slovo, on mě zlomí palec. Musíš číst tohle. Počkejte, já se bojím, já nechci spadnout do lávy. Kolik diamantů to? Neříkej, že jeden. Fotka, to chci vidět. Dva. Fanoušky Dva. jedou. Fanoušky jedou. Fanoušky. Fanoušky jedou. Jsme boháči. Jsme smrdáči. Jsme smrdáči. Ej, budou ještě. Ale dva. Proč dva? Proč nemůže být dvě? Já jsem tušil, že tady budou diamanty. Jo. No, proč sebe dál ještě? Takže to uvidíš. A proč to nám natáčíte? Protože jak tam. Protože se nám chtělo. Protože nám se podařilo. Beru, nedělej Baru, no. Je tam s tím železo. Já vím, že tady je železo. A jenom, že Pavelka vždycky, jo, já vím, že tam je železo. Projde kolem toho asi 10krát. A nevykopuje to. Bacha. Hele, koukej, to je napis. To si za chvilku bude A to konec. štěkaj. Hlas, jo. Koukej. Nebojte se lidi, my natočíme další part. Nový se, prostě my natočíme další part série Minecraftu. Takže dávejte lajky, odběry. Přidávejte všechno. A ještě nezapomeňte na komentáře. A Takže to ahoj, to čau. by bylo Všechno pro tento díl a zatím. čus.